nemocnici Ludgeřovicích bude probíhat vítání občánků, které děláme pravidelně dvakrát do roka podle toho, kolik dětí se nám během roku narodí. Součástí vítání občánků je i krátký program, který vždycky připravují děti základní školy. Občas nám pomáhají také děti mateřských škol. Vítání občánků se zúčastňují kromě rodičů také babičky, dědečkové a myslím si, že je to takový slavnostní, opravdu slavnostní vstup do života malého človíčka. Dnes se zúčastní vítání občánků 20 dětí. Samozřejmě, že my jako obec máme zájem, aby mladé rodiny se rozvíjely a proto také dáváme rodičům při každém vítání občánků 2000 korun, což si myslím, že je taková pěkná částka do začátku života novorozence. Předáváme jim také pamětní listy a květiny. Děkujeme paní Monice Brankové z květinářství Flora v Ludgeřovicích, která každým vítáním občánku přispívá nám sponzorským darem v podobě kytiče. Každým rokem asi vítáme 40 malých občánků, samozřejmě na počet obyvatel, kterých je asi 5000 bezmála. To není moc velký přírůstek, což nás mrzí a snažíme se teď ještě dělat všechno pro to, abychom na nových pozemcích, které jsme získali z pozemkového fondu, abychom připravili mladým rodinám pozemky k výstavbě a tím zvýšili počet obyvatel a doufejme, že to bude především taková pobídka pro mladé rodiny.